Dámy a pánové, jsem velmi rád, že jsem v tomto prostředí a také bych rád poděkoval mecenášům a to už proto, že můj, že můj otec, a, že můj otec vystudoval na Hlávkově koleji. A celých pět let studoval, studoval práva díky panu Hlávkovi a tady vidím takovou krásnou obnovení takové krásné tradice. Já osobně jsem aplikovaný ekonom, ale více považuji za ekonomického archeologa. Ono jedna věc je něco analyzovat, když máte údaje, ale my jsme, my jsme jak si pracovali v oboru, kde ty údaje nebyly. No a když nejsou údaje, tak se volali takový Vanjousové a Mike Marisi a celá řada mých kolegů, kteří tyto údaje nějakým způsobem vydedikovali. Ale abych začal od samého začátku, jak jsem se ke svému oboru vůbec dostal. Tak já jsem studoval na střední ekonomické škole zahraničního obchodu, a čistě náhodou v roce 1966 eh, organizace jménem World Youth Forum požádala České ministerstvo školství, aby poslala na stáž do Ameriky na tříměsíční pobyt českého studenta ze střední školy. Na tohle nebyl vůbec žádný precedent. A jak se, jak se koluje pověst na mé škole, tak když jí bylo rozhodnuto, že teda pošleme někoho ze střední ekonomické školy zahraničního obchodu, protože tam mluví anglicky, tak dumali, koho mají poslat a napřed tedy vybrali nějakého prominenta, já jsem měl velmi problematické kádrové pozadí, pochází je z velmi kapitalistické rodiny a poté ale nějaký, nějaký jeden z chytrých učitelů řekl, no a co, když tam ten student v té Americe udělá nějaký průšvih, třeba řekne, co by neměl, anebo se dokonce nevrátí. Radši to neriskneme a nepošleme nějakého politického prominenta, ale pošleme tam někoho, koho můžeme odepsat. A moje angličtinářka zvedla ruku, tak tam pošlete vaňou se, aspoň bude od něj tři měsíce klid. Takže takhle začala moje kariéra. A velmi se to zkomplikovalo, protože vše se odehrálo na začátku roku 67 a tehdy se odehrávala, možná někteří z vás to ví, a, a takový incident uh, s, s, se špionem českého původu, Kazan Komárek, kterého vyvlekli z ruské letadla na pražském letišti, američané odmítli vydat víza, Vše, celá moje cesta byla spožděna, nicméně se realizovala. Když jsem přijel do Spojených států, měl jsem tu privilegii uh, se potkat čistou náhodou opět s významným americkým ekonomem, který studoval... Ekonomiku Sovětského svazu profesorem Levinem. A ty tři měsíce v Americe mě jako v si, velmi ovlivnili a rozhodl jsem se teda, že jediným způsobem, jak opravdu studovat ekonomii, je na západě. Bohužel, když jsem v roce 68, když jsem se o to pokusil, tak to nepřicházelo v úvahu ani v roce 70, tak jsem, tak jsem usoudil, že tedy je něco na mě, abych si abych si to studium vybral a podařilo se mně jaksi komplikovaným způsobem opustit Českou republiku a studovat v Americe. Opět mě pomohli přátelé, protože jsem byl přijat na vysokou školu bez jakéhokoliv procesu. A dokonce, když se sešla komise na vysoké škole, já jim předložil svůj, svůj diplomat, svůj, nevím, co, jak se to jmenovalo, takový rudý průkaz. Které přednášky jsme měli z Čech, tak oni na to koukli a řekli, no, pane bože, na co jste to chodil? Social, politická, nejenom politická ekonomie, ale marxistická teorie, marxistická sociologie. A to nevím, jestli můžeme uznat. A opět tam byl jeden chytrý profesor, který zvedl ruku a řekl, no, jestliže Vamos vydržel sedět na takovýchhle blbostech, tak už to je lekce pro život a dejte mu kredit. Tak jsem byl prvním studentem v historii Haverford College v Pensylvánii, kterému uznali dva roky vysoké školy ekonomické. Ale řekli mě, to je příznivá zpráva, ale ta škola normálně trvá čtyři roky a teď musí, musíte udělat opravdovou čtyřletou ekonomii za dva. No to bylo méně příznivé. Nicméně jsem to zvládnul a poté jsem studoval na J Jelské univerzitě pod profesorem Montiasem, který mě opět významně ovlivnil a to to je ten, možná, že se tomu to je smát, ale ten vynalezl funkci, která říká uh, uh, O, což je outcome, vý, výsledek, je funkce ESP. A to není extrasensory perception, nýbrž environment, system and policies. A, a to jsem se pak řídil po zbytek života. Uh, Pár let jsem profesoroval, jako většina z nás, a pak jsem byl jaksi unaven tím, kam směřoval náš obor, kde moji kolegové se zabývali například transakčními náklady ve velmi malých ekonomikách. Hlavně, že tam bylo hodně matematiky a bylo to naprosto nersorozumitelné, ale za to se, se respektovalo. Já jsem chtěl dělat něco jiného a naskytla se mi příležitost, když. Koncem 70. let se v Americe začal dávat dohromady tým, který měl studovat možnost modelovat ekonomiky Východního bloku a zejména Sovětského svazu a analyzovat, co se tam skutečně děje. A teď se dostaneme trochu k politice. Jež za prezidenta Cartera pod, pod profesorem Břežinským, jehož jméno určitě znáte, významný americký politolog z Kolumbijské univerzity, a poradce pro bezpečnostní otázky. Ten velmi ovlivnil americké politické myšlení, protože řekl, že prostě komunismus je nutno konfrontovat. Nějakým způsobem. A tím nemyslel, že začneme válčit, ale že se agresivně musí proti němu jít. Otázka byla, jako co jsou slabiny komunismu. Všichni jsme to věděli kvalitativně, ale jestliže chcete říct O nějakých aspektech komunistického systému, kde ta, skup, kde ta slabina je, a nějaký kvantifikovat, to nebyl nikdo moc schopen udělat. A tehdy se na Pensylvánské univerzitě kolem profesora Lorence Kleina schromáždila skupina, která se o to pokusila. Proč na Pensylvánské univerzitě? No, protože pro, na, tam, tam vznikly vlastně významné ekonometrické modely a začaly se samozřejmě s modely ekonomiky Spojených států, pak se všechny ostatní rozvinuté země a země, které měly do, do, dobré údaje. No a teď přišlo na to, a co takhle komunistické ekonomiky. No a to už bylo, to už bylo jaksi těžší a zejména v určitých oblastech byl akutní nedostatek údajů. Neříkám, že jsme tyto údaje vyráběli, ale Prostě to, to byly nekonečné dny práce, kde jsme se hrabali v údajích a snažili se něco vydedukovat. Někdy to šlo, například, abych vám uvedl příklad, obchod s braněmi uvnitř zemí RVHP nebo uvnitř zemí Varšavské smlouvy. No, tak statistiky žádné neexistovaly. Nicméně jsme přišli na to, že cenzoři kteří se je snažili tyto transakce utajit, používali nekonsistentní metodologie a díky tomu, že například v Československo skrylo zbraně jedním způsobem, ruské statistiky jiným způsobem, tak jsme porovnávali takzvané mirror statistics, zrcadlové statistiky a oni, oni sobě neodpovídali. Z, co, z čehož vyplynulo, že tam je nějaký tok něčeho, co se snaží utajit, ale různým způsobem. Abych pokročil dál vlastně v té diskuzi, a ta začala tím, že americká vláda se obrátila na celou řadu ekonomů, já myslím, že nás celku bylo desítky, a, a ptala se, co jsou slabiny ekonomického systému. Hlavní prioritou samozřejmě byl Sovětský svaz. Co se týče východní Evropy, tam spíš byl zájem o, hlavně o východní Německo a Polsko, že to byla velká ekonomika, již méně o Československo, ale i tam se něco dělalo. Vznikly týmy, kteří analyzovali různé slabiny a vznikaly různé teorie. Například takový významný výzkum byl v oblasti demografie. Ruská demografie, nebo sovětská demografická situace byla. Úplně tragická, protože že muži umírali v časném věku, rok od roku to bylo horší. Důvodem bylo uh, ma, uh, kuřáctví a uh, masový alkoholismus v neuvěřitelné míře. Uh, pak byly teorie, že by mohlo dojít k velké neurodě, další teorie zhroucení dopravního systému, protože v Rusku neexistoval dálniční systém, všechno záviselo na železnicích, kdyby došlo k železničnímu kolapsu. Tak mohly nastat problémy. Kromě toho, já specificky s kolegou Michael Marismem mě jsme měli za úkol zjistit, do jaké míry zatěžuje RVHP sovětskou ekonomiku. V tom smyslu, že co, co Sovětský svaz praktikoval, je, že dodávali do těchto zemí především suroviny. A energii, to znamená plyn, naftu, různé rudy, ale už ne tak moc strojírenské nebo spotřební zboží. A naopak z těchto zemí kupovali hlavně strojírenské zboží a, a spotřební zboží. Otázka byla, do jaké, do, do jaké míry ty, tyto obchody byly výhodné a nebo nevýhodné. A srovnávali jsme skutečné obchody za. Uh, jak, jak, jaký by byl dopad, kdyby se na místo skutečných cen obchodovalo světovými cenami. A došli jsme k nějakým závěrům, že v podstatě, tak jako se to stalo v případě in, uh, Británie a Indie, Indie napřed byla velmi výhodná, kolonie pro, pro Britské impérium a později byla obrovskou zátěží, to tež se stalo uvnitř RVHP. Uh, uh, Rostoucí náklady v podstatě k čemu docházelo je, že východní Evropa dostávala relativně rovnou naftu a suroviny a za to, za to kupovo, rusové kupovali relativně nekvalitní zboží. Ovšem, samozřejmě na to měli vinu, protože oni sami zavedli tento ekonomický systém, který to způsobil. Uh, ta, ta celá... Uh, uh, ta celá situace se, jak si, my jsme začali na tomhle výzkumu kolem roku 78, 79, na začátku 80. let, posuneme se do roku 80, do břez, posuneme se do září roku 83, tam bych podotknul, že letos jsme měli výročí, kdy téměř došlo k nukleární válce. To byl takový zlom, Uh, tehdy došlo k incidentu, o který nebyl znám ani mě, ani většině lidí a teprve v nedávno jsme se o něm dověděli, že selhal ruský obranný systém a v podstatě uh, uh, v, v, ve stejném termínu, kdy pro, probíhalo rutinní, uh, rutinní cvičení uh, zemí NATO v západní Evropě, ten ruský systém oznámil, že Rusko je pod útokem asi 20 nebo 25 raket a, a Požadoval okamžitou odvetu. No, tehdy naštěstí u toho seděl relativně inteligentní plukovník, který se rozhodl, že je něco v nepořádku. Nezdálo se mu to, protože nebylo žádné další potvrzení. Takže ignoroval ten systém a manuálně, jak se říká, override, it a zabránil světové válce. Ale to myslím, že velice podpíchlo američany, který, kteří to věděli z jiných zdrojů a začali být o to více nervózní. A tehdy klíčové klíčový bylo, že prezident Reagan vystoupil s návrhem, že vytvoříme strategic, strategickou obranou iniciativu. Strategic Defense Initiative. A v podstatě to byl obraný systém založený na raketách, které by sestřelily ruské útočné rakety, a to buď to z vesmíru nebo ze země. Když Rusové tohle zjistili, tak byli ve stavu šoku, protože co jim zbývá nyní? Vlastně balance, existující balans by byl narušen, tak nezbývalo, než zbrojit o to víc. A teď jsme u toho, že naše analýzy vlastně ukazovaly, že zatížení ruské ekonomiky, co se týče zbrojních výdajů, bylo neuvěřitelné. Relativně vůči HDP americká ekonomika investovala do obrany ročně kolem 4-5% maximálně. A když jsme udělali podobnou analýzu a používali světové ceny, ne nějaké umělé ceny, které, které se používaly pro účetní účely uvnitř sovětské ekonomiky, tak jsme přišli k závěrům, že, že to bylo minimálně 25% a možná 40% což byl naprostý šok. A tehdy čistá logika, jestli takto hodlají Sověti pokračovat, tak ta ekonomika se musí zhroutit, protože tam je nějaký horní limit, kolik utáhnou. No a v tom byl genius Re Reagana, protože vlastně psychicky, psychologicky vyvedl Sověty tak z míry, že neměli volbu, než, než zbrojit ještě víc, a to vedlo prostě víceméně ke kolapsu uh, sovětské ekonomiky. Naprostá ironie je, ten genius prezidenta Reagan byl v tom, že to, co vlast, tím, co vlastně Rus, vystrašil, to byl do značné míry bluff. Ta Strategic Defense Initiative nebyla realizovatelná z naprosté většiny. Byla to něco z toho možná, ale museli bychom čekat řadu let a, a některé věci byly úplná fikce. Ale to ruské vedení, které mělo informace, že tohle to může být americký vlav, blav, tomu nevěřilo. Protože tady mluvíme o ruském vedení v poéře Brežněva, tady mluvíme o lidech jako je Černěnko, Andropov, prostě staří pánové, totálně paranoidní, jeba o, o, o Spojených státech. A, a Ty prostě věřili v tom, že ne, nemají není jiná cesta, než dál zbrojit a dál se připravovat na konflikt. A, takže, takže vlastně protože když se ta, ta strategie projednávala a nevím kdo byl architektem toho, to se do dneška neví. A, to, byla, to byl vlastně takový pokrch. A, a a Reagan ho vyhrál. Protože původně když se navrhla strategie pojďme zbrojit víc tak bylo plno kritiku mezi ekonomií. Jak začnete na téhle cestě, to znamená, vyzbrojíte, oni zbrojí a odnesou to všichni. Rusové by to odnesli víc než američani, ale i američani by na to doplatili. Ale tím, že tohle byl blav, tak jsme na to ani nedoplatili. A ru, a f, f, f. Já bych řekl, já jsem se zabýval i jinými otázkami, pro mě hobby bylo taky pomoc české ekonomice, ale samozřejmě ve Washingtonu o, českou, no o československou ekonomiku velký zájem nikdy nebyl. Všichni měli velký zájem především o to, jak porazit Rusko. Já jsem hrdý na to, že jsem vlastně se tohle projektu účastnil. My, ne, my jsme neudělali žádný specifický objev, objev, to nemůžu tady konkurovat se svými kolegy. Ale když si to vemu, tak ten celý tým Hlavně v Pensylvánské univerzity a, a, a i na jiných univerzitách, odvedl velmi dobrou práci a je to příklad, kdy jsme skutečně dokázali ovlivnit politické rozhodnutí. A, a v kombinaci s géniem, já bych řekl doslova s géniem eh, prezidenta Regene, to byl hollywoodský herec, který rozhodně uměl blafovat, e, se nám podařilo vlastně ukončit konflikt ze Spojenými státy, aniž by, někdo, aniž by někdo zmáčknul ten červený knoflík, a aniž, by někdo, aniž by se rozpoutal ten strašný konflikt, kterého jsme se všichni obávali. Děkuji.